Je sice neděle, takže nikdo uvnitř určitě nebude, ale i tak vám chci ukázat místo, kde chodím řadu let a strašně ráda. Vidíme knihovničku, kterou v neděli nikdo nezavírá. Někdo si tu dával kafíčko, to dáme pryč. Vidíme břečťanové listy. Vidíme informace o programech a dalších věcech. A vidíme cedulu. Jo? Tak ta doufám, že to ještě dlouho bude. A budu tady moc chodit stejně ráda ještě dlouhý čas. Fiducia. Ostrou důvěry. Fiducia. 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 Ostrou důvěry. Fiducia. Ostrou důvěry. Sebeschopnější úřad města, sebeschopnější vedení města je ničím, pokud se nemůže konfrontovat nebo opřít nebo inspirovat u občanské společnosti. A fiducie je pro mě stělesněním toho nejlepšího, co občanská společnost nabízí, jednak jako místo kultury, ale především jako místo debat, místo tříbení názorů a samozřejmě pro mě třeba jako rozcestník do Ostravy, protože nejsem původně zdejší. Takže to, co zatím Fiducie dělala a co bude ještě dělat, se myslím nedá vůbec vyvážit jakýmkoliv ohodnocením, jakýmkoliv krátkým příspěvkem. Čili pro mě je to záležitost rozumu a záležitost srdce a moc děkuju za všechno, s čím jsem byl díky fiduci konfrontován v posledních letech. Díky. Hi everyone, sending my regards from my backyard in Iowa. Fidu for me is the first place I stop whenever I'm in Ostrava. I buy too many books, I see old friends, learn something, see something, and it's a place that I recommend to everyone. And I can't wait to get back soon. Hopefully see you next year in September. Fiducia. Pro mě středobod Ostravy. A to proto, že kdykoliv jedu do tohohle města, tak vím, že se tam musím aspoň na chvíli zastavit. A to nejen kvůli výstavám, kvůli antikvariátu, abych se prohrabal v knížkách, ale především musím pozdravit svý přátele, který jsem si za ta léta, kdy do Ostravy jezdím, tady udělal a který opravdu mám rád. Tak všechny odsud z Oleška, z domova zdravím a těším se zase někdy na viděnou. Ilona a Fiducia, to jsou nejdůležitější instituce v Ostravě. Takže já jim přeju všechno nejlepší. Já to přečtu z papíru. Je to zázrak. Čtvrtstoletí existence tlupy angažovaných lidí, která se vyloupla z šedi obyvatel a pilně pracuje na kultivování svého města, které postihla osudová proměna. Držím vám palce, ať vzdálen přes 300 kilometrů, pokládám se za jednoho z vás. Fiducia, to je pro mě především významné centrum ostravské kultury, které vzniklo občanskou iniciativou, čili jakoby z dola. Má výborný výstavní program, výborný přednáškový program, obrovský antikvariát s bohatou nabídkou. Je schopná vydávat knihy o Ostravě, ale vážím si taky proto, že poskytla základnu pro vznik občanského sdružení Krásná Ostrava, a to je sdružení, které nejenže bojuje za záchranu památek, ale ono bojuje i za vznik nové architektury a v tom je unikátní mezi všemi českými občanskými sdruženími. Myslím tady hlavně na boj za vznik takzvané Černé kostky, čili Ostravské krajské knihovny, a doufám, že tato Černá kostka se brzy dočká uskutečnění. Fiducia, Nidžungo Šunin,
Amedeto, ho zajímá nás. Tak milí příznivci a fanoušci a faninky nádherné ostravského protektorátu Fiducie, já vás strašně zdravím z Prahy. Já jsem jezdil často do Ostravy tlumočit nějaké architektonické přednášky a vždycky jsem si našel čas, abych ze středu města šel pěšky až do suterénu té krásné Fiducie a tam jsem se začal prohrávat v knížce, předtím se dal Iloně pusu a potom jsem si třeba, já jsem vždycky našel nějaké strašně zajímavé knížky, třeba Mlčení plukovníka Brambla, to už ani nenajde, to je prostě fantikoviátek dneska. No a vždycky jsem si říkal, musím si nějakou knížku koupit, aby měla Ilona radost a to jsem vždycky udělal a myslím si, že je to jedna z nejúžasnějších věcí, která v Ostravě existuje. Ahoj. Fiducia. To je jistota úlovku. Antikvariát, ve kterém opravdu vždycky něco najdete a nemůžete to najít prostřednictvím e-shopu, musíte přijít osobně. No a když se potom takový antikvariát rozroste ještě o dvě galerie, jednu fotografickou a jednu zaměřenou na současné umění, je to úplně ideální. A když potom ještě jedna z těch galerií vám občas nabídne možnost pohostinsky připravit nějakou výstavu oblíbeným fotografům, no tak co bych si potom mohl přát víc? Fotografická galerie Fiducia je pre mňa až takým rituálnym priestorom, do ktorého sa každý rok kurátorsky vraciam, aby som si tam rozložila svoj projekt, ktorý sa okamžite zžije s výstavným priestorom a ožije v ňom. Všetko tam ide s takou radosťou, ľahkosťou, ako by sa tie veci tvorili sami, pretože to miesto je dobré. Jako jasně, natoč to na mobil, ale vůbec nikoho nenapadne, že třeba ten mobil nemá, že? Tak jako nás nenapadne, že bychom nikdy neměli fiduci, jo? To prostě si nikdo nedovede představit, nemáš mobil, si nikdo nedovede představit a nemáme fiduci, no to už vůbec si nikdo nedovede představit, takže taky jedeš metru nějaký výlet tady do Prahy a co potkáš kámoše tady někde v metru a se známým, bavíte se o výstavách, co vy tady, my tam a známý pak řekne, no my jsme byli před časem v Ostravě a úplně super, jako jsme viděli jako výstavu, takové malinké galerii, taková malbašťavňatá, říkám, no tak to byla Fiducia, říkám, Fiducia, to nevím, jak se jmenovalo, no ale muselo se jít nějaký skorek dolů, no říkám, jasně, to je dole, galerie dole, malba Fiducia, to je jasné, a on mi zase říká, já nevím, ale Fiducia. Akorát si pamatuju, že se tam ještě mohlo jít nějakýma schodama nahoru. Říká, fotografická, úplně super. Říká, no jo, tam byla výstava fotografií. No to byla 100% Fiducia. A on mě zase říká, jako, já nevím, jako Fiducia, já bych si třeba zapamatoval, jo. Jo, a ještě si pamatuju, že tam smrdělo, jo. A říkám, no tak to byla jasně, no, to byla Fiducia. Tak ať nám to vydrží. Přeji vše nejlepší k výročí. Fiducia. Arcangelo Sandalfon, Aiutanele, Pregie. Zdravím Fiduci, mám vás všechny moc rád, moc si vážím toho, co děláte a moc se těším na to, že se zase brzo uvidíme. Takže mějte se všichni krásně a brzy na viděnou. Fiducia. Fiducia je víra, důvěra, ale také důvěra sama v sebe a odvaha. To je pro mě ostravská fiducia. Ostravská fiducie je podstatné a zásadní ohnisko, kde jsou lidé a důležitá témata už 25 let na blízko. Fiducie pro mě znamená především přátelé, potom inspiraci, smysluplné počínání a veselá setkávání. Fidučka je krasavice, co oblažuje naši duši. Krásných 25 let a stále jí to sluší, ba co více, sluší to stále více, zavidí nám celý svět,
dál to není vážený. Fidučka je rozhodně stálice, neznám jiné místo, které by tady bylo takhle dlouho. Ve Fidučce jsem si kupovala první synologické knihy, když jsem začínala. To je už neuvěřitelné, že tady Fidučka pořád stojí a pořád se těší dobrému zdraví. Takže dlouhá léta, Fidučko. Díky, že tady seš. 25 let, to je velký zarostiučení. To je radost. Je to radost. Je to radost. Ostravská Fiduce je nejlepší a doufám, že tady bude ještě hodně dlouho. Mě na Fiduči vždycky fascinovalo i děsilo, že kromě intelektuálné a myšlení a ponoru do dějin, je tam spousta té konkrétní odedřené práce. To obdivuju a ne vždy jsem schopen následovat. Všechno nejlepší, Fiduči. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, milá Fiduča, happy birthday to you.